V Dolních Dunajovicích bylo na jarmarku narváno. Bohatý program sestavený hlavně z vystoupení dětí, kdy kouzlil úsměvy na tváři všech dospělých. Jsme na tanečním parketu v Dolních Dunajovicích, jsme na 18. ročníku příkonání jarmarku tady u nás a pořadatelem je Dětský národopisný soubor Dunajek, což jsme my. Co všechno je v programu? Program. Samozřejmě si zveme hosty z řad folklorních dětských souborů. Přijela nám jako tradičně Poměnka z Tvrdonic, přijel nám Jarabáček z Drnholce a teďkom nově nám tady vystupuje Kolovrátek z Hrabětic. A samozřejmě tohle, ten program nekončí, toto je folklorní část. Potom se tady nově už připravují tady děti z dramatického kroužku ze základní školy z Dolních Dunajovic. Samozřejmě bude rozsvěcení vánočního stromečku s farářem a s požehnáním. A nebude chybět samozřejmě ani vypouštění lampionku štěstí a závěrečná ohňová show. Samozřejmě nechybí tady turbomož, který připravujeme my za souborem. Máme tady svůj stáneček s výrobkama od dětí a samozřejmě jsou tady rukodělné výrobky, stánkaři od klubu důchodců, kdy vlastně oni pečou, dělají langoše, trubičky a tak dál. A samozřejmě všichni se těší na zabíjačkové speciality. Kromě dětí vystoupil v programu i mužácký sbor z Dolních Dunajovic a zvučné mužské hlasy se rozléhaly po celém parketu. Na stáncích se prezentovala výrobky dětí či maminek i mateřská škola z Dolních Dunajovic či maminky ze souboru Dunájek. Co všechno jste s dětmi vyráběli? No, vyráběli jsme hlavně vánoční ozdoby, protože se jedná o vánoční jarmark a vyráběli jsme například ozdoby na stromeček, pekli jsme perníčky a různé prostě ozdoby související s Vánocemi. Jaké materiály jste využívali? Využívali jsme přírodní materiály i běžně třeba z baněk a z takových různých věcí jsme tvořili ozdoby. Například jsme dělali z dřevěných takových paletek sněhuláčky, vyráběli jsme z dřevěných odřezků například sobíky nebo z odlité sádry jsme vyráběli takové zvonečky nebo různé jiné odlitky, děti to potom natírali barvou. Předpokládám, že výtěžek jde potom na podporu dětí ve školce? Samozřejmě výtěžek půjde na děti, budeme ho využívat na různé akce nebo když budeme chtít s dětmi třeba na zmrzlinu a tak podobně. Tento stánek je maminek, které pomáhají na adventních dílničkách a jsou to vlastně výrobky, které tvoří různě po večerech, my se u toho i setkáváme a tvoříme to společně. Co všechno můžeme třeba vidět? Přánička tady vyrábí, ručně dělané andílky z korálku, šité andílky, odlíváme i ze včelího vosku ozdoby a vyrábíme z korku. Já bych vás pozvala příští sobotu, 3. prosince, na naše adventní dílničky, které děláme s maminkami z Dunajku a ostatními do místního kinosálu. Budou jak pro děti, tak pro dospělé. Děti si také u stromečku mohly napsat dopis Ježíškovi a vhodit jej do speciální ježíškovské schránky. Pan farář požehnal stromečku a všem lidem. A na co se děti nejvíce těšili? Už se strašně těším, až nám tady v Dolních Dunajovicích rožnou stromeček. Amen. Hospodin řekl, buď světlo. Ano. Děkuji vám za společenství. A je to. I do Dolních Dunajovic zavítal předvánoční čas.